Dám vám tip, jak zrehabilitovat sebevědomí. Sebevědomí znamená sebedůvěra. A proto je třeba porozumět slovu důvěra prvně. Jak si získáš důvěru u druhých lidí například? OK, o víkendu potřebuji pomoc na baráku, natřít plot. Zavolám Frantovi, ty Franto, mohl bys mi o víkendu přijít pomoc natřít plot? A Franta, jasné, pro tebe, kdykoliv, dorazím. Je víkend a Franta nikde. Moje důvěra v toho člověka klesla. To znamená, že nemám moji důvěru, protože mi nedodržel svoje slovo. Takže sebedůvěra znamená, že řeknu sám sobě, budu dělat tohle, tohle a budu držet tuhle disciplínu. A když řeknu sám sobě, že něco udělám a udělám to a dodržuju to a dělám to, tak mám vysokou sebedůvěru, protože jsem řekl sám sobě, že něco budu dělat a dělám to. Co znamená, mám v sebe důvěru a tím pádem mám velké sebevědomí. Sebevědomí plyne z toho, že člověk dělá to, co má dělat. Sebevědomí je absolutně zdravá věc. Takže lidi, když vidí sebevědomého člověka a znervozňuje je to, tak je to z toho důvodu, že vidí někoho, kdo dělá to, co říká, má tvrdou disciplínu a dosahuje cílu. A jelikož ti lidi to nedělají, tak je to znervozňuje. To není můj problém, to je váš problém. No a ten tip, jak získat zpátky svou sebedůvěru a tím pádem sebevědomí? 3 dny teď drž tvrdou disciplínu a režim, který si stanovíš a drž ho. A po 3 dnech uvidíš sám sebe, ty vole, já dodržuju to, co jsem si řekl, stoupne ti sebedůvěra a tím pádem ti stoupne sebevědomí. Takže výzva, drž teď 3 dny tvrdou disciplínu. BAM!